Ahoj, Henrik, kolik máš tady u hry Penumbra Plague, potom jsme měli získat ruku, lidskou ručičku, tak teď jdeme teda lidskou hlavičku, tak jdeme ručičku. Já už jsem trošku magor, protože mají online výuku, zase mě tady vyrušil, prostě, takže nemám šanci to natočit prostě. Mám teda jeden sejter už naproti, dopředu. Slyš, nepřijde ti divné tahat s sebou batohu části lidských těl? Tak kdo je tu potom ten špatný? Pořád jsi to ty, kamaráde, a nic se to nikdy nezmění. Potřebuji do strojovny. Jo, já potřebuji do strojovny. Ty strojovna byla tam, ne? Takže... Tohle je co? Tohle je ošetřovna, že ano? Ošetřovna. Já potřebuji, abych šel do... Strojovna, ano. Hej, teď vás to hodím na jedničku, ať pak nemusím takhle do inventáře furt, protože to bude asi potřeba furt. Doha, to jsem neměl asi dělat, co? Kdybych to sundal prostě dopředu. To je zamořený celý, koukám totiž. Takže já to vylečím. Tadyhle se popadnu. Dělej pič. A jdeme. Hopa. Jsem vyzbraný píči a nebudem si použít. Či budu mít. Dobře, tady, že tady vlastně nastavíme páru, ale potřebuji manuální, takže manuální režim. Znovu se líbí, tady už jsem ho vlastně jenom dělal, takže jakoby tady to je to celý vlastně, co jsem tady jenom proběhnul, takže... Ne, to je jediné, co jsem tady vlastně ale tady vlastně takhle proběhnu, tady potřebuji ruku odřezat. Budu hádat, ta mrtvola byla důležitá. Ups, ty vole, on byl nade mnou, že jo? No. Pojď. Hej. Vyplil tu ruku, tak. Šup. Dej mi to. Hele, ještě pořád můžeš začít mlátit hlavou o stěnu, dokud nestratíš vědomí. Bylo by to tak pro tebe snažší. Víš, co mi pořád dodává motivaci? Nevím. Vědomí, že až jednou vymyslím, jak to všechno skončit, tak tebe vezmu sebou. No, kdyby jsem nebyl milej, tak to dobrý. Ale ty nejsi milej. Ty Clarence nejsem měli vůbec, takže... Tam je... Tam je tam páru. A teď můžeme jít do knihovny, což bude docela sranda, protože... Tady s náma zaúřaduje Clarence. Pane bože. Nacházíte se v obytné zóně. Pravidla archaiku žádají, aby si virologové nenosili práci domů. Buď ticho, já nejsem virolog, ani si tu práci domů nenosím. Co pak se stalo opičákově kamarádičku? Není mu nic.
nic, vypadá nějak zbídače. Měl bys mu závidět. Já mu taky závidím. Sebevraždu spáchat nemůžu. Nemám srdce, který bych mohl zastavit, ani ruce, kterýma bych držel motorovku. Dobře, a teď teda musíme jít do té knihovny, co znamená. My se díváme, co tam ten, co by se propadl toho červa, ale ne. Okay. Já budeme jít na číslo 4. A my jsme tady. Musím jít dát takhle. Hej. Ale nebyly tady dveře. To je kousíček dál, že jo? Dveře. Zvláštní. Oba si přece pamatujeme, že tu předtím byly dveře. To jsou mi věci. Co je asi tímhle směrem? Jsem to ale mamlas. Vždyť nemám ruce, abych ti ten směr ukázal. Ne, tudy ne. Vážně víš, kam jdeš? Neminuli jsme právě nějaké dveře? Asi nic jsem nedělal prdel. Ty blázínku, byli tady celou dobu. Nechtěl bys řízení na chvíli přenechat strýčkovi Clarenceovi? Ani náhodou. Měl bys vidět, jak se tváří. Tohle začíná být celkem sranda. Možná tě přece jenom nenechám zabít. Tak, cestou jsem si sice přibral nějakou tu zátěž, ale už jsem se blížil ke svému cíli. Byl jsem si jistý, že odpověď se skrývá za těmito dveřmi. Odpověď, o níž jsem měl začít pátrat už v roce 2000, kdy mi přišel dopis od mého otce. Proč jen jsem čekal celý rok, než jsem se sem vypravil. Já nevím, nebo si byl kurní čupa rok v tomatu a oni tady pracovali, já to jsem nevěděl. Aha. Já tomu rozumím. Určitě jsi říkal, když se tvůj starý kámoš Clarence zase ozve, co opičák? Chceš vědět, co je tam napsáno? Chceš, že se ptá, víš? Povídám, necítíš průman? Tady hoc bylo, to jsem tady strávil hromadu času, než jsem na to přišel, že tady je posuvná kniha. Nějak ten safe nepoužiju, to použiju, až budu odcházet, protože... Fotči. Každý fotr je stejný. Vždycky vás upustí, tohle řekne. Tyhle jeden si vymyslí tyhle. Záleží, jak jsou kreativní. Jeden si vymyslí prostě, že má výzkum grónskou, tyhle druhý si vymyslí tyhle, že musí k silnici. Musí u silnic makat a tak. Ale ježiš, to jsem nechtěl říct. To je vůbec tu. Poznatky o inteligenci turnínského věru. Havard Hlafesky. Je tomu již nějaký čas, co jsem opustil poslední paštu lidstva. V tomto místě neudělal jsem to všechno darmo. Mé domněnky se ukázaly být pravdivé. Proto jsem se také dostal tak daleko. Dostal jsem se přes zamořené oblasti ukrytu. Mi zabralo hodně času. Viděl jsem mnoho věcí a tato pozorování jen potvrdila pravdivost a důležitost mého objevu. Nakažení lidé spolu navzájem komunikují,
Podobnou byť jen jednodušší komunikaci lze sledovat i u nakažených příslušníků jiných živočišních druhů. Příležitostně se nakažení dokáží sladit, aniž by na sebe viděli telepatie. Nakažení se sice jeví být v mrtvolném stádiu, jejich vyšší mozkové funkce však pracují dobře. Problémy dokonce řeší často snáze než zdravý člověk. Po oddělení od ostatních ztrácí bytosti inteligenci, což poukazuje na přítomnost jakési společné či ústřední mysle. Závěr. Zaznamenána inteligence je na takové výši, že jediným přijatelným vysvětlením je společné vědomí. Právě z tohoto závěru jsem vycházela při svých nedávných výzkumech. I když se nakažené osoby potulují jako myslící, mohou ten nedostatek vhodných výrazů zombie, nejsou oni zhloupější než včelí dělnice. Neflexibilní, to ano, ale hloupé nikoliv. Stručně řečeno, věřím, že se touto ústřední inteligencí by mělo být možné navázat kontakt, domluvit se s ní. Po nakažení je však komunikace podle všeho nemožná. Leda by se našel způsob, jak zpomalit nákazu na tak dlouho, aby člověk stihl kontaktovat ústředí. Musí přeci existovat nějaká cesta ke smíru. Jsem rozumoval s turgenskou myslí. Měl jsem pravdu. Její inteligence předčí naše nejdivočejší představy. Pověděla mi to ovšem. Ovšem, co jsem potřeboval vědět. Nedokážete si to ani představit. Sám to neunesu. Bože, odpust. Ne, panáček natáhnul bačkory. Jo, Varys, a teď už sebou hni. Buď tak laskav. Dobře. Doufám, se vám tady to video líbilo. A pokud ano, zachtěl like, komentář. Adios, protože já mám také počítám se tady odemknout dveře, ale nechci to tady většině zkoušet teď. Tady ty, ale uvidíme se u dalšího videa. Doufám, že se tady to líbilo, pokud ano, zachtěl like, komentář. Adios.